Dnešním hostem dne je radní pro kulturu, památkovou péči a cestovní ruch Václav Švenda. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům. Pane radní, stojíme před začátkem dalšího ročníku středočeského kulturního léta, tak na co se letos těšit? No, návštěvníci se mohou opět těšit na téměř 50 kulturních zážitků, které se odehrávají na 21 místech v našem kraji. Jedná se o hrady, zámky, naše skanzeny, parky našich památníků a jiná další atraktivní místa. Je toho spousta. Na těch místech se bude odehrávat tedy co různé? Přesně tak. Ten program, který si připravili naši ředitelé pro návštěvníky, je pestrý. Začínám divadelními představeními, jak pro dospělé, tak pro děti. Další jsou třeba koncerty, a to různých žánrů. Je to od dechové hudby, pop, folk, a jsou tam i méně známá jména, i ta známá, například kapela Jelen v Jílovém, a je toho velké množství. A diváci naleznou kompletní program na webu středočeské kulturnileto.cz. A tam vyjdete tou cestou těch ročníků, aby byly tedy zásadně odlišné, nebo abyste nastolili nějakou tradici, na kterou si mohou návštěvníci zvyknout, že budou vždycky na těch místech? No, my kulturní léto jsme rozšiřovali, abychom pomohli našim středočeským divadlům po koronavirové pandemii, protože jim poklesla návštěvnost a chtěli jsme propojit v létě s návštěvníky. Tam ten základ vlastně jsou divadelní představení, ale obohatili jsme je i o další možnosti, které si vlastně promýšlejí jednotliví ředitelé sami, tak aby vždycky to dalo nějakou přidanou hodnotu, aby to byl nevšední zážitek a to, co jim nejlépe pasuje do jejich areálu a vůbec vlastně do jejich portfolia nabídky. Takže ono se to těch divadel teď už rozšířilo a vlastně můžeme počítat s kulturním létem teď už každoročně? Už je to tradice. Vlastně ten ročník je pátý, poslední tři ročníky děláme kolem těch 50 představení pro diváky, takže řekl bych, že jsme založili již tradici středočeského kulturního léta. Tak je to kulturní léto, takže chápeme, že během léta můžeme chodit na představení nebo na různé akce, ale kdybyste to měl dát ten rámec, od kdy do kdy vlastně mohou lidé navštěvovat jednotlivé akce? Začínáme 15.6., kdy je připravena hudební komedie Figaro a ta je na zámku v Roztokách u Prahy. Připravilo si pro návštěvníky Příbramské divadlo a končíme 23. září v památníku Karla Čapka. Předpokládám, že budete zahajovat, ale nicméně z toho programu chápu, že všechno stojí za návštěvu, ale kde vy určitě nebudete chybět? Co je ten tip, na který vy se těšíte? Já zopakuju letos vlastně novinku loňského roku a to je opera Rusalka, která se odehrává v památníku Antonína Dvořáka, takže u Rusalčina jezírka, tedy v místech, které inspirovaly skladatele k napsání tohoto nádherného díla. A právě tadyhle ten kulturní zážitek je takovým, který si představu, že bychom měli odehrávat na všech místech. On má velkou přidanou hodnotu a to nejen v tom, že vlastně se tam účastní nejen profesionálové, ale třeba i místní pěvecké sbory a celkově to má velký přesah a velmi se mi to líbí. I volba toho místa, žánru, je to prostě skvělé. Doporučuji. Už jste to říkal, ale ještě jednou pojďme to tedy podtrhnout. Kam se mohou lidé podívat, aby se orientovali, kde případně mohou zajít? Kompletní program naleznou návštěvníci na webu středočeskekulturniléto.cz. Je to tam rozřazeno podle kategorií, takže i podle časové osy a jsou tam i typy na výlety, aby návštěvníci mohli tu cestu za kulturním zážitkem zpestřit třeba i pěkným výletem. To se dostáváme k dalšímu tématu, protože se vracejí do středočeského kraje turisté, respektive už se dávno vrátili, protože tuším loňský rok navštívil rekordní počet návštěvníků středočeský kraj. Ne všechny lokality jsou ale k tomu úplně uspůsobené, nebo prostě ten nával nezvládá každý. Jak pomáháte těm obcím? Samozřejmě snažíme se prostřednictvím destinačních managementů rozprostřít tu návštěvnost po celém kraji, protože ta naše nabídka je velmi pestrá, ale pochopitelně pomáháme obcím i dotačními programy.
programy, které jsme na kraji za tímto účelem vytvořili. Jedná se například o fond doprovodné infrastruktury, kde pomáháme obcím vybudovat parkoviště, dopravní systémy nebo třeba teď moderní štelplaci, vybavení kempů a i třeba u vodních toků vývaziště. Je toho celá řada. A další dotační program, který obce čerpají velmi často, je podpora turistických informačních center. Tam samozřejmě chceme, aby návštěvníci našeho kraje měli co nejlepší servis, takže podporujeme turistická informační centra v nákupu nového vybavení nebo třeba i podporou sezónní zaměstnanosti, aby tam byl dostatečný počet informovaných pracovníků. Mm-hmm. Vy jste říkal destinační management. To pod tím si představit tady to, že trochu regulujete, aby ne všichni směřovali třeba na Karlštejn, ale aby se podívali i na mě. Ano, v podstatě je to řízení cestovního ruchu a za tímto účelem jsou zřízeny destinační managementy. A ty jsou buď oblastní, těch máme ve Středočeském kraji 10, nebo krajský a ten vykonává Středočeská centrála cestovního ruchu. Ta v podstatě koordinuje činnosti těch jednotlivých destinačních managementů a sama vlastně spolupracuje s Czech Tourismem jako národní organizací destinačního managementu. V praxi se to projeví tak, že já najednou třeba uvidím poutač na nějaké neznámé místo ve Středočeském kraji, které stojí za vidění. Přesně tak. Sledujeme návštěvnost v těch jednotlivých lokalitách a snažíme se propagovat ta místa, která ještě návštěvníci tak hojně nenavštěvují a stojí za to. Pokud by obce potřebovaly v rámci tohoto režimu vybudovat parkoviště nebo nějak s vámi komunikovat, tak vás mohou přímo oslovit nebo máte pro ně nějaký speciální taky web? Jak to je? Ano, my máme všechny dotační programy popsané na webových stránkách Středočeského kraje, ale mohu i prostřednictvím Středočeské centrály cestovního ruchu, nebo pokud si nějaký starosta neví rady, tak může pochopitelně zavolat nebo napsat i mě. Pojďme ještě k dalšímu tématu. Kraj před časem koupil chatu spisovatele Hrabala. Teď se připravuje na otevření pro veřejnost, tak aktuálně ty práce jsou v jaké fázi? Dokončujeme projektovou dokumentaci a v podstatě už jsme začali stavební řízení. Předpokládáme, že během léta budeme mít stavební povolení, doufám, že do konce července a práce samotné by měly začít na podzim a rádi bychom chatu otevřeli návštěvníkům 28. března příštího roku. To si budeme připomínat 110. výročí narození spisovatele Bohumila Hrabala. Takže vlastně pojďme k tomu projektu jako takovému trošičku vysvětlit, co vlastně tam návštěvníci mohou očekávat, až bude hotovo. Chceme pro návštěvníky připravit co nejvíce autentický zážitek. Chceme chatu koncipovat tak, jako by právě spisovatel odešel třeba na procházku a vrátíme vlastně chatu do 80. let, kdy tam Bohumil Hrabal tvořil a to je ten základní cíl. Nebude to klasická muzejní expozice, bude to vyloženě autentické prostředí, které bude vlastně přiblížené návštěvníkům pomocí výkladu průvodce, ale připravujeme i třeba mobilní aplikaci, která provede návštěvníky po Kersku a budou tam i nějaké možnosti rozšířené reality přímo v chatě, kde vlastně se dozví třeba nějaké doplňkové informace. Co vás rozhoupalo k tomu vlastně tu Hrabalovou chatu odkoupit? Ona se zrovna pravděpodobně prodávala, nebo co byl ten spouštěč? Přesně tak, bylo to v podstatě aktuální nabídka na trhu, kde jsme se dozvěděli, že chata je na prodej. Také jsme se dozvěděli, že o ní má zájem několik developerů, kteří by tam přetvářeli Kersko, takže jsme zvažovali a zapadá nám to do portfolia. Prostě provozujeme památníky Karla Čopka, Antonína Dvořáka a Bohumil Hrabal je třetí nejpřekládanější spisovatel. Je to jeden z nejvýznamnějších spisovatelů našich. A nejenom tedy jeho knihy, ale samozřejmě i režisér Menzel ho proslavil těmi filmy, které ano. Jsou světoznámé. To znamená, jak si poradíte s tím návalem, předpokládám návalem turistů, co se týče kapacity a třeba nějakých registrací a tak dále. Je to vymyšlení, předpokládám. Tak my, když jsme zkušebně chatu otevírali, tak víte, že tam přišlo 1000 návštěvníků a aby jsme poskytli opravdu kvalitní, autentický zážitek, tak plánujeme návštěvnický provoz udělat pro maximálně 7členné skupiny.
ceny. Bude spuštěn rezervační systém, na který vlastně budou moci se přihlásit návštěvníci na konkrétní termín, konkrétní hodinu. Pokud samozřejmě nebude nějaký termín vyčerpán, tak bude možné si vlastně pořídit přímo vstupenku i v chatě, ale na začátek v podstatě nepředpokládám, že by toto nastalo. Ta expozice v Kersku bude propojená s Nymburkem, kde aktuálně dokončujeme rekonstrukci budovy muzea. Tam má být ta hlavní expozice, která poskytne návštěvníkům co nejvíc informací o životě a díle Bohumila Hrabala, a návštěva Kerska už bude takovou třešničkou na dortu toho celého zážitku. Tak pane radní, pojďme na závěr pozvat na tuto sezónu lidi někam, kam by mohli zajet ve Středočeském kraji, kde si myslíte, že to stojí letos za vidění. Je toho velká spousta. Máme přichystané všechno pro všechny typy návštěvníků. Možná, že nedokážeme příznivcům horské turistiky udělat adekvátní nabídku, ale na druhou stranu Brdská vrchovina je také velmi zajímavá a stojí určitě za návštěvu. Já sám tedy budu trávit léto v Brdech a moc se na to těším. Výhoda Brd je, že je tam nádherná příroda a ještě tam není tak vysoká návštěvnost, takže to by třeba mohl být typ. Každopádně Středočeská centrála si pro všechny návštěvníky připravila web středníčechy.cz, kde najdou několik stovek typů návštěvníci podle jednotlivých kategorií. Takže když někoho zajímá vodáctví, tak si tam vybere pěší turistika, cyklistika, památky, lázně, tam máme popsané všechno možné. Ještě mě zajímají muzea. Najdou tam i muzea, různé výstavy? Určitě, samozřejmě. My provozujeme více než 50 expozičních míst a i na tom webu středníčechy.cz naleznou zájemci i nabídku muzeí. Je teď nějaká čerstvá expozice, kterou byste doporučil úplně na závěr? Ano, otevřeli jsme v březnu Tramping, že je moderní expozice o trampingu v Jílovém u Prahy, a tam velmi doporučuji zajet se podívat. Děkuji, že jste přišel. Děkuji. S vámi na viděnou zase příště.